Takže čau lidi, moje jméno je David27 a já vás vítám u dalšího videa. Dneska tu máme další zápas v sezóně a dneska nás čeká Kometa Brno. Je to náš druhý zápas v sezóně. V prvním jsme dokázali porazit to celá Řestřince 7-3. Bylo to krásný debakl. A proti Kometě nastoupíme v této formaci. Trochu Lis, já, Frivec, druhá formace Rusnák, Horáček, Vejvalka. Třetí formace Šibor, Pastrňák, Král, čtvrtá Majerčík, Hišier a Sazaxu. A dneska proti Kometě bude chytat Sobolevský Michal Sobolevský, takže jsem na něho zvědavý, jak se mu bude dařit. A ještě jsem vám zapomněl ukázat obranu. Obrana Tomáš Klobouk, Cyril Medvěd, druhá Hrehorčák, Vrchota, třetí Papája a Varga. Zkusím Papáju dát do obrany a uvidím, jak se mu tam bude dařit. Je to na zkoušku teďka, takže uvidíme, jak se nám bude dařit. A my teda můžeme jít na zápas proti Kometě. Jsem na tento zápas mega zvědavý, protože hrát proti Kometě to bude něco neskutečného. Hlavně jelikož já jsem fanoušek Komety, že jo, takže taky úplně se mi do toho nechce, ale musíme to zvládnout. Máme tady českou hymnu, vítám vás v YouTube aréně, konečně hrajeme u nás doma, takže bude velká atmosféra, doufám, a těším se na to, jak se nám bude proti Kometě dařit. Každopádně je tady první třetina, úvodní buly tohohle utkání a je tu první formace a vyhráli jsme úvodní buly a nám tady začíná zápas proti Kometě Brno, takže nezapomeňte fandit. Dejvovu, tady je první šance, ale Komety. A naštěstí to pro nás dopadlo dobře a tady ujíždíme už do šance, my teďka HC Dejvo v šance a Furch má zákrok. To byl ale dobrý začátek, nejdřív šance Komety, pak následně my, tak se mně to líbí. Takhle to má vypadat. A těch šancí určitě dneska bude ještě víc, pojď, Klobouk od modré, zkusil, ale trefil pouze bránícího hráče před sebou. A tady je Frivec, bojuje o puk. Puk je za naší bránou, tam si ho sbírá Pavel Pavlis, Frivec s pukem. A přišel o puk. Marcinko si bral puk, v útočný pásmu zkusí něco vymyslet, tady je šance Komety a Michálek má zákrok. A tady můžu jet já teďka sám. A pojď a 1-0 pro Dejvov. Jsem to já, kdo skoruje a otevírá skore dnešního utkání. Je to můj druhý gol v této sezóně. Takže super. A teď nevím, jestli měl někdo asistenci, ale mám pocit, že jo. Se podíváme teďka. Pavel Pavlis má asistenci, takže gratuluju Pavlovi k asistenci. A my teda vedeme 1-0 nad Kometou. Vrchota od modré! A kde je puk? Ten puk tam propadl, já jsem to viděl, jak ten puk tam propadl. Ale bohužel nezapadl do brány. Tak to byla obrovská příležitost Vrchoty. Už jsme mohli vést 2-0, ale bohužel puk se někde asi zadrhl na čáře, na brankovi, takže tím pádem z toho nic nebylo. Pouze obrovská příležitost a to je tak všechno. Ale nevadí, stále se pokusíme dát ještě druhý gól, protože šance na to máme. Každopádně, kdo neviděl první zápas, kdy jsem hrál proti Ocelářům Střince, tak se určitě podívejte. A můžete tam zanechat like, popřípadě nějaký komentář. A my teda pokračujeme v zápase proti Kometě, který se zatím pro nás vyvíjí velice dobře, protože vedeme 1-0. Tady je další šance a je to gol. Tak to je neuvěřitelné. Vesko Vejvalka střílí svůj první gol v této sezóně. A my vedeme už 2-0 nad Kometou. Asistenci si připisuje kdo? Je to Jara Rusnák a Tomáš Horáček, takže všem moc gratuluju. A my tedy vedeme 2-0 nad Kometou.
A Kometa teďka snažila něco, vím se, ještě se dostala, pokud Tomáš Vincor pálí a Sobolevský má zákrok. Rehorčák, Jirka Šibor, zatím tam nemá nikoho na druhé straně, teďka mu tam naježdí Vášek Král. A byla to přes to ještě, Maty Pastrňák zkoušel, ale furt si všechno pohlídal. A tady jede Eduard Šale, Tomáš Vincour. Adam Zbořil, Rehorčák vytichl puk. Přihrávka na Matyho Pastrňáka, ale ten přišel o puk. Pospíšil. Red Holland. A nedostal se s pukem daleko. Tady je Maty Pastrňák. Maty Pastrňák. A taky přišel o puk. Kristián Pospíšil teďka s pukem. Ještě Kristián Pospíšil šance a krásný zákrok Michálka Sobolevského. A tady je bohužel faul. Bude se vylučovat z našich řad. Takže Kometa si zahraje první přesilovku. Martin Kostřivel a Sobolevský má zákrok. No a nás čeká tady přesilovka. Oslabení. Minutu a půl před koncem první třetiny. Medvěd Cyril, Jara Rusnák, ujíždí s pukem, už jsme ve středním pásmu, Tomáš Klobouk, přihrávka na mě, a tady jsou já, a pojď, škoda. Tomáš Klobouk, stále bojuje o puk, Zachovič se zmocnil nakonec. Tady je Peťa Holík, a už toho nebude nic, je tady konec první třetiny, po které vedeme 2-0, ale bohužel na konci první třetiny jsme faulovali tím pádem. Kometa hraje přesilovku a přinese si ji taky do druhé třetiny. A my tedy stále hrajeme ve čtyřech na začátku druhé třetiny. A mi teď se tam neukazuje, kolik ještě zbývá ty přesilovky Komety. A tady byla tyčka, teďka nás zachránila. Naštěstí to dopadlo dobře, protože Kometa trefila tyč, ale další šance je tu. A Michálek má další zákrok. Medvěd Cyril, přihrávka na mě od Cyrila. A pojďme, ta přihrávka měla projít. Privec, Klobouk, Medvěd Cyril, ne, nedostal se ke střele. Tady je Medvěd Cyril, Tomáš Klobouk zkusí a furt vyráží, ještě Vrchota dorážel. Ale furt si všechno pohlídal. To jsou ale šance aspoň. Tak to má být. Tady ten zápas, to se mi líbí. Pojď, Tomáš Klobouk, škoda. Trefil pouze bránící hráče před sebou. Tady je Marek Dialoga, Peťa Holík. A 2-1. Pospíšil střílí a naštěstí minul bránu. A tady je Pavel Pavlis teďka s pukem. Zatím postupuje sám. A na druhé straně mu tam najíždí. Já jsem to byl a dávám gól na 3-0. Druhý gól v zápase dneska mám. Po krásné přihrávce Pavla Pavlise. A my už teda vedeme 3-0 nad Kometou. Takže gratuluju Pavlovi k asistenci. Tomáš Horáček. Papája. Varga Matuš. A škoda, ale ještě Jara Rusák se dostal k puku. Papája, Varga zkusí, ne. Papája ještě s pukem. Horáček. Matuš, Varga zkusí. A furt hrá ještě dodáška. Vezga, ale nic z toho nebylo. Tomáš Horáček a furch má zákrok. Ale jako nemusím furt střílet góly já jako. Jo jako. Mohl by to taky někdo jiný. Pojďme, Papára střílí, furch má zákrok. Je Dialoga s pukem. Vezgo krásně se snažil vypchnout puk. Tomáš Horáček Papája a špatně přihrál. A Tomáš Vincor se teďka žene do útoku. Papája se ho snaží zastavit, šance Michálek podržel opět. Pojďme, tady je Vaše Král. Vaše Král, přihrávka na Matyho Pastrňáka. Škoda, byl trochu zastaven, ale Maty Pastrňák se i tak dostal ke střele. Ale ke gólu to nevedlo, protože Dominik Furch byl proti. Tím pádem z toho nebyl gól ani, pouze střela. Další vyhraný bůlí a pojď Vrchota, minul bránu. Maty Pastrňák, Vaše Král, přidám kanamotrou, Hry Horčák pálí a furt má zákrok.
Tak to jsou ale šance. 9-2 na střeli ve druhé třetině, tak krásně přestřelíme kometu, další šance. Frivec, myslím, to byl, který minul bránu, a tady je offside, bohužel. Frivec teďka byl ve velké příležitosti. Ale bohužel. A celkově je to 18-6 na střeli, no, tak to jo, jsou zajímavý čísla teda. Pojďme, škoda. Ještě Frivec pukem. Pojď, a je to gól. Luke Frivec prostřelil Furcha. Trefil krásně šibenicu. A tím pádem jdeme do vedení už 4-0 nad kometou. Na jednu stranu mě to mrzí, no, že kometa prohrává 4-0, ale bohužel i takové prostě věci se v hokeji dějí, a jelikož hraju za Davov, že jo, tak musím slavit, no. Ale jako, je mi to líto, no, komety, že jelikož jsou fanoušek, že jo, tak bohužel, no. Rehorčák, Pavel Pavlis. Pavel Pavlis stále s pukem, přihrávka na mě, já jsem ztratil puk. A kometa teďka zkusí něco vymyslet. Gazda, tady je Tomáš Vincour. Peťa Holík. A byl odstaven od puku. Frivec ještě se snažil vybojovat puk, a je tady bohužel gól do sítě. Davova, Eduard Šale dává na 4-1. A kometa tak snižuje. 6 vteřin před koncem druhé třetiny. A tady je teda konec druhé třetiny, po které vedeme 4-1 nad kometou. Kometě se podařilo dát jeden gól, aspoň teďka zatím. My už teda máme na svém kontě 4. A uvidíme, jak to celý dopadne ve třetí třetině. Ale zatím teda máme k vítězství blíž my. Ale všechno se ještě může změnit. Jelikož je to poslední třetina, tak kometa bude kurevsky tlačit a bude se snažit o to vyrovnat nebo něco aspoň vyhrát se zápasem, ale uvidíme. Pojďme, šance milion. Furch zase chytl. No. Tak máme další bůli v útočním pásmu. A pojďme. Davov, klobouk od modré, Furch vyráží ještě dorážka pode mě, ale Furch má další ještě zákrok. I s dorážkou si poradil. 21-8, to si děláš srandu, ne? To ne, to jsme nemohli, to je takhle přestřílet kometu. Ty vole, tak to je hustý teda. Frivec teďka, a nedostal se pořádně ke střele, a tím pádem taky já i koukám, že zlomil hokejku. Takže navrch ještě zlomil hokejku Frivec a musí si jet pro novou. Pavel Pavlis teďka s pukem. Byl odstaven puku. Tady je Frivec, střílí. A Furch má zákrok. A teď kde je puk? Na chvíli jsem ztratil orientaci nad pukem, ale už zase ho vidím. A máme ho my. A přesně jsme taky o něj. Přihrávka na Tomáše Klobouka. Tomáš Klobouk střílí, zblokovaná střela. Ještě já tam bojuju o puk. Tomáš Klobouk, kde si propuk, krásně tam složil kometáckého beka, ale i ta kometa se dostala puku, až teďka jsme se zmocnili my. Jara Rusnák. Jara Rusnák, přihrávka na mě a já pálím, ale Furch má zákrok. Dominik Furch si připisuje další zákrok. A tím pádem nás čeká další vazování v útočný pásmu. A pojďme. Vrchota, jejda, Jirka Vrchota mohl skórovat teďka. Pojďme, Vezgovej válka. Vezgovej válka, je. Yeah. A není to go, Zvotoček to zkusil. Přihrávka na modrou a Hrehorčák už bohužel přihrával ze středního pásma do útočního, tím pádem je to offside. Ještě necelých 8 minut do konce zápasu, 6-0 na střeli ve třetí třetině.
Takže Kometa ještě ani nevystřelila jednou na bránu. Za třetí třetinu, jo, říkám to dobře. Tady je první střela, ale ta šla nad. A tím pádem se taky bude vylučovat, nevím teda z jakého důvodu, co jsem tam zase udělal. Ale třeba se to rozvíme teď, zasekání. Jirka Vrchot asi jde sednout na dvě minuty zasekání, jo. Já jsem tam teda žádný sekání neviděl, ale OK, teda no. Když to říká rozhodčí, tak asi tam sekal, no. A pojďme. Škoda ty přirávky na hře Horčáka. Komet zase teďka žene do šance a není z toho nic, protože krásně tam vypíchl puk. Hráč Davova, protože nevím, kdo to byl teďka jménem, takže to ale tady je offside. Jirka Vrchota vyjel do útočného pásma dřív než Tačovic spoluhráč. Ale to nevadí. Důležité je, že vedeme a máme blíž k vítězství zase. Teďka. Stále celou dobu tak. Red Holland. Tomáš Marcinko. Kristián Pospíšil v holi. A Sobolev má zákrok. Tomáš Horáček. Ten by se taky mohl prosadit. Vika neskoroval, já nevím, mám pocit, že vůbec neskoroval a tady je gól. Jara Ruslák dává na 5-1. Tak to je neuvěřitelné, co se to děje. Jara Ruslák si připisuje svůj první gól v této sezóně. To byla taková nešťastný odraz, bych řekl, myslím Holíka to byl, kdo od koho šel ten puk na Rusnakovou hůl. A jinak Tomáš Horáček a Jirka Vrchota si připisují asistenci, takže všem třem borcům gratuluju. Kde Tomáš Marcinko teďka? Kometa střílí teďka na Michálka, ale Michálek má další zákrok. Ještě 58 vteřin se bude hrát. Ale já si myslím, že úplně něco tak velkého se už nezmění v tomhle zápase, protože vedeme 5-1. A myslím si, že Kometa už nemá šanci dát takhle 4 góly za těch 55 vteřin. Možná ještě jeden dá, ale to už možná bude tak všechno. Tady ještě šance. Zase, já jsem tam měl příležitost, ale furt zase byl připraven. Tím pádem teďka do útoku se žene Kometa, ale přišli o puk. A tady je kdo? Frivec nedal. Frivec mohl skórovat. Pojďme, ještě Dejvok, něco vymyslíme. Šance. Pojď, přihrávka. Pavel Pavlis. Nakonec je to Pavel Pavlis. Já jsem myslel, že bude nahrávat na spoluhráčům, jestli tam byl já asi, nebo nevím. Ale byl to nakonec Pavel Pavlis, který skóruje a je to jeho druhý gol v dnešním utkání, mám pocit, že to tam svítilo, bylo napsaný. Jinak teda gratuluju Pavlovi druhému gólu, pokud se teda nepletu. Ale mělo by to tak být, jo. Je to jeho druhý gól v dnešním utkání a Jirka Vrchota si připisuje asistenci. Takže gratuluji Jirkovi. A tady je vaše král, Jirka Šibor. Pojď Jirka, moc. Ještě vaše král a furt má zákrok. No, tak to už je teďka definitivně rozhodnuto. Teď už můžeme slavit vítězství nad Kometou. Protože 6-1 skóre, to už s tím Kometa nic neudělá. A tím pádem je tady taky konec, dámy a pánové. Je tomu tak, dokázali jsme to, porazili jsme brněnskou Kometu celkově 6-1. Takže my už, jak můžete vidět, slavíme výhru nad brněnskou Kometou. A připisujeme si tak další 3 body do tabulky. A máme tedy celkově 6 bodů. Protože jsme porazili za 3 body Třinec, teďka Kometu. A tím pádem teda zatím se držíme na vítězné vlně. Jsme první, druhý je Kladno, koukám, třetí Litvinov, čtvrtá Olomouc, Brno je osmý. A naším teda příštím soupeřem dalším je Mladá Boleslav, takže na tento zápas se taky určitě můžete těšit. Já se na něj též těším.
zase, jak jsem říkal i v minulém videu, zase promíchám nějak formace, chytat bude zase někdo jiný, takže o to se bát nemusíte, že byste nenastoupili. A tím pádem z tohohle videa by to bylo teda všechno, budu moc rád, že hodíte like, případně nějaký komentář. Můžete dát i odběr, kdo chce, pokud se vám moje videa líbí. Mějte se a zatím čau.